Pánové, můžu se vás zeptat, jak jste ke svému handicapu přišli? Co se stalo? Mě přijel vlak, takže úraz. Úraz. Já jsem dokonce někde si četovala na internetu a to byla lokomotiva, se jmenovala Sergej. Ano, ano, ano. To je... Ještě to nebyla symbolický. Já myslím, že teď už jste vyměnila, teď už jste vyměnila třeba Frank, nebo... A bude to stejná bestie asi. A byla to taková ta červená veliká mašina, jak přesouvala sem a tam na kratší vzdálenosti spíš vagóny nákladní. A bylo to na nádraží Veleslavín a bylo to v roce 86. A ještě tam bylo na tom, což v tu chvíli bylo vedlejší a bylo takový zajímavý jako k zamyšlení, nebo blbá náhoda spíš k tomu všemu ještě, že jsem asi 14 dní předtím mi skončila pojistka taková ta, co má dítě od narození do 20 let. A to je opravdu, ale... No, tak to bylo k tomu všemu ještě jako takový bonus. No. Aleši. No já to měl o 10 let dřív, 76, a bylo to, mě bylo 16, že jo, klasickou blbostí, protože jako chlapci, mladí jsme se rozhodli, že se pojedeme projet autíčkem, protože maminka odjela na chatu, tak jsem se bral klíče, kdy jsme se projet ještě se třema klukama. No, já jsem řídil někam u Českého Brodu, si to vzal kamarád, že pojedl se zpátky a blb jsem si sednul vedle něj a nepřivázal jsem se, nepřipoutal. Mm. No, on zazmatkoval na křižovatce, vletěl do protějšího příkopu a já jsem prostartoval předním sklem auta ven na přední kapotu. Takže jako nic moc, skončil jsem v klidně v nemocnici, 70 stehů ve ksichtě, jako nic moc. No takže taky klasická blbost, klasický úraz prostě po hladině. A to nás ještě honili, dostal jsem podmínku za zcizení vozu, protože máma nemohla říct, že nám to půjčila. No takže jsem tenkrát dostal 5 na 15 podmínku. Jsi to vyřízal se všim všude. Tak. Taky dobrý. Vy máte oba dva velice kladný vztah k hudbě. Já hudbu obou dvou vás mám velice, velice ráda. Miluju tvoji píseň. My jsme se ještě nepřiznali, že my hudbu vlastně nenávidíme oba. Ale živí vás to, ne? No. Miluju tvoji píseň Svoboda. Aha. Jak jsi sobě, Fando, odhalil ty vlohy? Já vím, že ty neříkáš, že zpíváš, ty tomu říkáš krákor. Krákor. Já jsem tam jako krákor. Zpět, krákor. Ano, ano. Krákor. To je tak. Ale tak to bylo... Já jsem se zhlídnul v té mládeži, v těch interpretech, protože vlastně z čirý zvědavosti jsem šel ve 14 letech, mě někdo ze školy z prvního ročníku gymnázia tenkrát vytáhl na koncert Abraxasu do Lucerny. A to byl, teda on byl, na tu dobu to bylo multimediální show, jo, tam měli takovou sigelitu, takovou figurínu, kterou nafukovali luxem obráceným a byly tam takovýhle věci k vidění. A hrálo to celý výborně a ještě řekne ty dlouhý vlasy a takový různý podivný obleky na sobě, jak mě to naprosto strhlo. A už jsem odcházel z koncertu a říkal jsem, že musím hrát na bicí. To bylo jasný, protože ten Ivan Pelíšek měl asi metr dlouhý vlasy a vlasíce jako šílený výraz, jako když umře při tom sole, asi 16 minut. Že to bylo ještě hard rock a hard rock dozníval, že byly dlouhé pasáže. Takže jsem se rozhodl, že musím mít bubny. Takhle jsem začal od bubnu. Takže jsi začal bubnovat. No vlastně, já jsem bubnoval. To je nejtěžší, ale ne? To já nevím, jako mě to docela šlo. I pro mě bylo mnohem těžší hrát na kytaru, což poznali rodiče ve třetí třídě, když úplně téměř nevidoucí, asi 16 dioptrová učitelka Horka, která dávala známky tak, že ohmatávala tu razničku, tak vždycky neomylně nahmatala 5 a vrazila mi tam, že jsem hrál Išla Marina do Cintorina tak strašně, že úplně si kroutili ty obrovský brýle a pak v pololetí poprosila rodiče, aby netýrali dítě jí ani sebe a aby mě vzali pryč teda, takže takhle jsem dohrál na kytaru, takže to je pro mě těžší. Ty bubny nějak tak šly. Asi jsem nebyl a nebyl bych excelentní bubeník, protože mě to i přestalo bavit asi po 4 letech, ale v té době jsem stačil jako bubeník poznat Frantu Sahulu a s tím jsme měli první skupinu Spálená tlumivka. Takže jsem taky vlastně poznala jako společně bubeník, s tebou a bylo to asi půl roku předtím, než umřel. No. Já jsem začal v podstatě už taky na základce, ty klasické školní kapely, ale to jsme hráli ještě v country a takovýhle věci. Když jsem chodil asi do třetí třídy, tak mě maminka vnutila a chodil jsem 2 roky do hudebky na klavír a pak jsem strašně vřeštěl a odmítal jsem tam chodit, odmítal jsem cvičit všechno. To mi dělá Kubiček taky. Vymodlil jsem si kytaru, která potom, co mě začaly nutit nějaký etýry, které mě taky nebavily,
tak jsem se na ní taky vykašlal v podstatě, pak jsem se tak nějak učil sám, samou klasický. A ve školních kapelách jsem začínal teda opravdu na kytaru a tím kam, že se tam dá i na mandolínu, na všechno možný. Občas donucení i něco zaspíval. Takže já v podstatě jsem k muzice se dostal jako kytarista, který byl strašně línej cvičit. Takže nakonec jsem, když jsem mu to i zpíval, tak jsem odložil tu kytaru, protože to znamenalo investici do aparátu, do kytary, do všeho. A jak se říká, výhoda zpěváka je v tom, že zavře hubu a má zbalíno. Jo. Takže jsem zjistil, že to zpívání nebo pokus o zpívání je pohodlnější. To je přesně ono. Já jsem byl, ještě jsem to měl trochu horší, že jsem měl bubny. To se balí úplně nejdýl, takže během toho, co, jak bych použil stejný sloveso, co už ty spoluhráči balili holky, zpěvák první samozřejmě, už mnohem díl, a nasávali paru, tak já jsem tou kličkou pitomou montoval ty všechny verky a pak jsem musel čekat ještě v té době na otce, který byl tak hodnej a vozil mi to a s ním vodě to zase vyložit, takže já jsem měl úplně ztraceno. Dozvěděla jsem se někde, že dokonce kvůli dokonalému účesu si na svých dlouhých vlasech podstoupil to, že jsi si nechal dát trvalou. Já se nedokážu tě v těch natáčkách u toho kadeřníka představit. No, byl jsem natolik pitomej, že jsem se tenkrát Jirkou Urbanem nechal zatáhnout někam na Národní, někde, jak je dneska vagón. Studená vlna se to jmenovalo, ta trvalá. Ne, tak on prostě, tenkrát byla taková ta moda těch, hair metalových prostě kapel a tak dále, takhle budem vypadat, tak Urban měl sice vlasy vlnité, ale přesto si nechal udělat ještě kudrnky a nutil mě, abych tam šel, takže samozřejmě vlasy jsem měl spálený, to byl jediný výsledek. A tím pádem zaprvé se dělali ze mě srandu, že vypadám jak Achab, protože jsem měl kouli na hlavě jak arabský oficír. No a no něco podobného, no. Takže se dělali ze mě akorát srandu a já jsem byl zoufalý z toho, aby konečně mi to nějak odrostlo, vypadal jsem jako člověk. Vlastně mi potom přestali normálně růst. To měl ty vypasovaný, furovaný kohoty. Ale netlem se, nebo si vzpomněl, jak se vypadal. To je pravda, dobře. No taky z té, myslím, pochází přezdívka pavoučí muž. A pak mi ještě říkali, že mám zásadní nevýhodu, protože bohužel nevrhám stín a nejsem vidět za mikrofonem Stojanu, že? Ano, to je jedno. No ale prostě nejkrásnější na tom bylo, že člověk, jak to o tobě legendy prostě. Jak to lidi prostě sledovali, tak největší fotbal, když mi to konečně odrostlo, já jsem si oddech, tak mi přišel na fanklub nějaký dopis od nějakého kluka. Říká, že má taky jako kudrnatý vlasy a tohle a že vypadá jako já, jestli požili stejný brejle. A teďka najednou, že je v háji, protože jako mě se ty vlasy narovnaly. A říká, no a že neví, co má teďka dělat. A že zkoušel všechno možný, jestli je doma i žehlil přes ručník, že se mu nechtějí narovnat. Tak jsem si dostal máničku, jak má na želici. Ty máš vyřešený, veď. Prkně vlasy a žehlí si. To je nový model. Dlouho ostříhaný úplně, no. Ale ten přechod, než to bylo... Co to vyjadřuje, ten nový model? Tak nějak už mi bylo 10 let to holý hlavy dlouho, tak jsem si to jako nechal a vyzkoušel jsem, kde rostou a kde ne. Zjistil jsem, že číro už nebude nikdy, tak jsem nechal takový dva pruhy, tady to roste jako mohutně ještě, teda v uvozovkách samozřejmě. A tak to jako rostlo jako takový dvojčíro, se z toho udělalo. A nakonec teď jsem vypadal Gargamel, což mi říkali děti, to jako a nejedno dítě, říkal, že jsem Gargamel. A teď se ho zapletl, tak je to takový decentnější, ale ten Gargamel těsně ale před zapletením byl šílený, no. To bylo tak takový... Pro tebe to není cizí samozřejmě, ty jsi psal písničky šmolům do pusinky. Já jsem teď uklízel a našel jsem o to, jak jsem dostal ty řecký. Jak jsou tam ty, na tom ty znaky, no, to je parádní, jo. Dnešní povídání je o tom, co máme všichni společného. Vy dva máte společnou jednu věc, nikdy se vám nepodařilo získat zlatého slavíka. Nemáte trošku pivku na toho Karla Gotta? To máme všichni tři společný, ty taky nemáš. Já vím, ale on nespívá. No my taky ne, ale vidíš to, my taky ne, tak to... Ale my taky ne a přesto nás budou za zpěváky, to máme výhodu, viď? I když Aleš zažil jednou, jak jsem zpívala na svatbě. No počkej, nazývě věci pravými jménem. Já jsem se mu vrhla po mikrofonu a zpívala jsem Tři oříšky. A bylo to pro novou manžela Ivetu Bartošovou a Jiřího Pomého a už jsou rozvedený. Zase, zase tancovala. Zase já se mám pořád této řemesla. Já si vzpomínám, jak svýho času Mekyš Birka získal zlatého slavíka a ptali se Karla Gotta, co na to říká. A mě tenkrát hrozně rozesmála Karlova odpověď, že mu to vcelku jedno, protože on už má doma zlatých slavíků celou sbírku. Já si myslím, že zlatý slavík je především o popularitě některých lidí a samozřejmě my jsme relativně menšinový žánr, když to mám proti tý obecný vlastně. A za sebe můžu říct, že zaprvé se nepovažuji za zpěváka.
A za druhý si myslím, že získat Zlatého slavíka znamená svým způsobem takovou stádní bulvární kulturu a to by mě asi ani moc nebralo. A na druhou stranu oba dva jste přispěli, jak už můžu říct v případě Franty, svým krákorem a u tebe asi tvým nespěvem ve spoustě akcích pro Kapku naděje a tím jste přispěli pro dobro. Já vám za to rozhodopádně děkuju, protože se nemusíte cítit, že jste nespěváci. Rozhodopádně není zač. Chtěla bych vám poděkovat za vaše velice veselé, inteligentní a příjemné povídání. A naše kavárna už opravdu zavírá a s vámi, s televizními diváky, se těším opět za týden.